světě je dětí, snad víc než zrne kříže. Každé má své přání a všechny chtějí žít. Ať se stanu pánem kosmu, ať se zbavím zemské tíže, já ať jsem jednou krásná, ať si můžu prince vzít. Dnešní akce se konala proto, protože jsme chtěli podpořit děti, a to zejména teda ukrajinské děti z oblasti bojů. Bohužel prostě se často zapomíná na šrámy na duši, které ty děti mají, protože já jsem měl asi dva kamarády, kteří teda sloužili někde ve válečných oblastech, a vím, co to udělá s dospělým člověkem, co to udělá s dětma a s jejich dětskou duší si vůbec neumím představit. Naše pomoc spočívá hlavně v tom, aby jsme je rozveselili. Dále spolupracujeme s Linkou Sluchátko, kde jsou psychologové, odborníci, kteří umí prostě ukrajinsky, což je důležitý, a jsou schopni poskytnout odbornou pomoc. Myslím, že tam má nějaké množství těch sezení dokonce poskytují zdarma. Rádi bychom nastartovali, nebo doufáme, že se budou dělat další akce a že je budeme dělat my a že se toho třeba někdo chytí a bude dělat i dál, protože samozřejmě těch dětí jsou tady minimálně 10 000 a není v možnostech spolku pro všechny udělat nějaký akce. My nicméně tu akci, kterou jsme nazvali Světlo pro duši, se budeme snažit dělat dál a přinést taky něco do budoucna, to znamená, jak jsem říkal, budeme se snažit i strkat stát k tomu, aby nastartoval nějakou bytovou výstavbu, protože pokud tady chce, aby tady zůstalo několik set tisíc lidí z Ukrajiny, tak to, myslím, bude potřeba a bude to potřeba i pro chudý český lidi, který prostě na to bydlení komerční prostě nedosáhnou. No. Zatím jsme parta nadšenců, kteří si to platí sami, sponzory budeme schánět možná až po této akci a doufáme, že teda se někdo zapojí a že někdo přispěje, no a uvidíme, jak to dopadne. Že? Ne, tak je to... Tak kdo bude mluvit? No já budu mluvit. Ježiš, nade, on budu mluvit. A když se dostane na mě? Tak řekni to ty. Tak my jsme teda divadle se nachor utrně to troje. No ano, to je pravda. Jsme tady poprvé a strašně jsme rádi, že jsme to pozvání dostali. Jo, já jsem taky rád. My jsme oda rádi. Ano. No tak hele, my totiž jezdíme hodně na lodě a ta náme přestání v angličtině, němčině, francouzštině, italštině a někdy... Ale opravdu jenom někdy. Částečně. Částečně. Ruským jazyce. Takže ale vlastně pro nás to bylo poprvé takhle v ruském jazyce, to je pravda.